Tady máme spojovací chodbu té nové elektrárny, takže když byla povodeň, tak se zatopila nejdřív tato část, pak tlak vody působil tou chodbou, když si tam byly pancéřové dveře na konci, ty už tam nejsou a voda vyvrátila ty pancéřové dveře a voda se volala ty 4 patra dolů do podzemí do té druhé staré elektrárny. A když jsme to tady vyčerpali, tak nám to vzali ty dlaždičky, všechno nám voda vytrhala, všechno tady byly poškozené. A toto potrubí, to jde dolů na podlaží strojovny, tam je studna, do které se soustředí všechny prosáklé vody a nesmí se čerpat jako v minulých letech rovnou do Vltavy, ale musí se čerpat do čistící stanice a pokud je tam nečistota nebo masnota, to se oddělí a jenom naprosto čistá voda se může vrátit zpět do Vltavy. Takže nesmí ani kapka oleje se dneska dostat do vody, do řeky. Tak opravdu máme, aby to bylo v čistotě. A dokonce Štěchovice obec má problém s pitnou vodou, tak dneska bereme vodu přímo z naší hráze 20-metrové, což dříve možné nebylo. Takže my dneska pijeme vltavskou vodu. Zase všechno je zdvojený. Když vypadne jedno čerpadlo, tak naskočí druhý. A to je u všech částí i u té hlavní toho turbogenerátoru, aby jsme zbytečně nevypadli z provozu, aby jsme udrželi bezproblémový provoz.